Šmírající koníček je erotický klub pro homohokenšír ze sci-fi novely Fítský detektiv Artworks Gibainhulu. Hokenšír je policejní oficír úřadu Fore a tohle je podcast věnovaný Artworkovi. Tak. No, a aspoň je tady vidět, že nemám ty úvody předtočený, že po každý je namluvím znovu a znovu. Ono mi to vlastně dělá radost. Tak, další kapitolou, čtvrtou, nebo spíš takovou kapitolkou bych měl říct, je Namást prstý. Namást prstý pocházela z Kavantaru. O tom ale nikomu nevyprávěla. Namást prstý nikdy nikomu o sobě nevyprávěla. A nebo aspoň neříkala úplnou pravdu. Proč by komu měla vyprávět, co se jí stalo? A nebo proč by někomu měla vyprávět, co kdy dělala? Nesnášela, ba přímo nenáviděla, když se jí ostatní vyptávali. A co hůř, když se vyptávali a přitom dělali, že všechno vědí a do všeho vidí. Takových všeho schopných tušitelů bylo všude dost. Artwork byl výjimka. Sice mu nic nevyprávěla, ale aspoň se přihloupe nevyptával na to, co dělala během svínu nebo takvínu. Na takvín obvykle jezdila do Kavantaru a když to nešlo, protože měla výsadek s balingvistickými střelami, tak si do Kavantaru cestovala v mysli. Hlavně za Anatury. A kdo by to byl řekl, že se kdy spřátelí právě s ní? Co naplat, že se jí to podařilo, až když umřela. Do té doby, co byla Anatury naživu, ji nenáviděla. Měla ji za odvěkého nepřítele. Anatury se prostě všemožně snažila, aby se jí snad znelíbila, nebo co. Ale tak to vůbec nebylo. Když se po její smrti proplakala k lásce, pochopila odvěký nesoulad mezi lanovkama, vojákama a mostářema. Lanovky toužily po mostářích, mostáři po vojácích a vojáci po nikom. A v tom to celý bylo. V Kavantaru nemohl být nikdo šťastný, protože vojáci prošli potratem srdcí za žlabohlevý vlády. Původně se jednalo o vojenský projekt. Vojákům byla chirurgicky odstraňována niva srdce. Šlo jejich slepou oddanost armádě. Později přešel tento projekt na soukromé společnosti, které nabídly tento chirurgický zákrok běžnému občanovi. A kde není srdce, ani smrt nebere. Tak Namást prstý pochopila, že musí s tama pryč. V Kavantaru ji štěstí nikdy nepokvete. Vojáci se už nikdy s nivou srdce nenarodili. Sama Namást prstý byla lanovkou druhé generace pokračovatelů. Pokračovatelé byli samozvaní správci lanovek horského průsmyku Smaklín, Davan a Přeboř. Klíčový pro ně byl ale úsek mezi starými a novými horami po přetřesu Dedihor. Dedihor byl nejsilnějším planettřesem na území Kavantaru za původních lanovkářů. Ještě celá první generace pokračovatelů měla co na práci s obnovou infrastruktury. Někdy v té době byla u moci žlabohlevý vláda. Žlabohlev byl tvrdý tvor. Okem ukul plán, druhým ho stvrdil a žabým krouhem uved vchod. Nikdo nepodlehl jeho síle. Ale jeho moci každý. Tím chci říct, že žlabohlev měl spíš nadobčanskou moc než sílu. Proto taky vydržel u moci hodně dlouho. Potrat srdcí byl jedním z mnoha jeho diktátorských objevů. Stvořil nemocné občany, které si podrobil. A přesto jeho vláda byla svržena. Nikoliv občany, ale nemocí, kterou žlabohlev a jeho stoupenci vyplodili. Možná si říkal, k čemu se používala niva srdce. Ale vlastně k ničemu. Vozila se do skladu,
kde se jen kupila a kde také vzešel první zárodek sněti. Smrt se rozlezla všude. Zabila vojáky. Chudáci byli to vlastně úplně nevinní oběti a pak se přenesla na Mostáře, lanovky a prolezla až do žlabohlavých řad. Žlabohlavý vláda se vlastně svrhla sama. Druhá generace pokračovatelů tak měla co dělat, aby vůbec v rozmrcaseném městě obstála. Narušilo to celou strukturu, pošramotilo to jejího ducha, ale taky pověst. Tu dobu s Kvantarem přestala obchodovat všechna města. Vlastně štěstí, že Kavantár stál stranou všech, obklopený Nízmem. To, že byl Kavantár obklopen Nízmem ze všech stran, zastavilo nákazu. Kdyby tam Nízmus nebyl, pravděpodobně by zahučela do propadliště dějin nejen generace Kavantaru, ale celé planety Efikšeství. Není se co divit, že na Más prstý nikomu nic nevypravovala. Ani po tolika kvintanech Kavantár neměl dobrou pověst a spíš ho předcházela. No, škoda o tom mluvit. Kdo to nezažil, nepochopí. Na Más prstý se zařekla, že o svém původu pomlčí. To, že občas jezdí do Kavantaru, věděl jen Fork. Fork nesnášel, když mu tak říkala. Nemůžeš mi říkat Arte? Zažehl si Kochmín. Dej mi taky, řekla Nemás prstlí a vdechla hlomát Kochmínu, až se jí protočily bulvy. Jestli chceš, budu ti tak říkat, ale nezlob se, když si vždycky nespomenu. Fí, to je síla. Jo, je to slušná jízda. Dostal jsem to od Hajk se z Venonu, znáš ho? Ha, to je slušnej týpek. A smála se Nemás prstlí. To jo tedy. Naposledy mi zpíval Mohataplakšmí. To je ale vůl, smála se Nemás prstý. Takhle začal Artfork přespívávat Hajksova slova. Mohataplakší hů, taplataplavejnunu, komentámen přímo, ha moha, ha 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 ha. Nevydržel a rozesmál se. Oba se kouleli v peřinách míří volejmanskýho tripletí celý z kšmíjení. Měla ho svým způsobem ráda, ale nikdy mu nemohla prozradit, že není sám, kdo ji chce mít pro sebe. Byli sice kolegové, ale občas si spolu zašmákli, zkšmíněli, ale pak se vždycky někde zasekli na půl cesty. Jako když to mělo být vážný. To se oba zastavili. Ale Nemás prstý věděla a on taky. Artfork nemohl vědět, že v Kavantaru je někdo jiný. Sedni si blíž na Más prstý. Ještě kousek. A Natury cvakla Fonku na stříbrný talíř. Podívej, pěkný, sluší ti to. Počkej, udělám ještě jednu. Seděli v baru na předměstí Karuš. Pověsím ho tady. A pověsila talíř nad stolek u okna, když tu zacinkal zvonek nad dveřmi a vešel on. Podíval se na Anatury do očí a ta hned věděla. Oba věděli. A věděla i na Más prstý. Vytáhla zbraň a vystřelila. On spadnul na zem. Měl prostřelený bok. Anatury se zmateně podívala na Más prstý. Ta její pohled neopětovala a zdrhla. Anatoly zůstala sedět vedle něj, dokud nevyhasly jeho oči. A než vyhasly zcela, vyšlehl mu ze zornic laser a vygravíroval do stříbrného talíře vzkaz. Přikryla ho dekou z křesla, udělala mu křížek na čele, zamačkla mu oči a odešla. Vyšla dveřmi, neznámo kam. Nemás prstý v baru na předměstí Karuš od té doby nebyla. A teď tam opět vedly její kroky. Co si jí tam táhlo? Ale zároveň pocitovala strach a vinu. A Natury byla Mostář. Nikdy ji nemohla milovat a přesto celé srdce Nemás prstý patřilo jí. Proto nemohla k Artforkovi blíž. Proč zabila ale toho cizince, věděla.
Stejně jako Anatory věděla, že ho miluje v okamžení. Anatory našli v rokli pod lanovkou, což na mást prstý zlomilo srdce. Věděla, že jí tím Anatory vyslala jasný vzkaz. Nech si svoji vinu a užer se s ní k smrti. Smrť, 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 křupali na mást prstý pod nohama kusy skla, jak se blížila k baru na předměstí Carouge. Nedávno tu byl velký přetřesk. Padly trhy, občané přišli o peníze, zroutil se systém a jediné jádro Kavantaru se ještě udrželo, jinak celý zbylý Kavantar šel ke dnu. Smutné. To teď ale na mást prstý netížilo. Stála v baru, dívala se na zeď, kde visel její portrét na stříbrném talíři, na který přibyl ještě vzkaz. Lásk. Anatory ještě přistoupila k talíři a viděla v něm, jak padá z lanovky do rokle. Otočila se a odešla. Za ní zůstal ležet voják. A teď, v srdci na mást prstý, přistoupila Anatory k talíři znovu a vyrila do něj hrotem prstenu. A tak se láska opět probudila tím, že na mást prstý uznala lásku mostáře a vojáka. Úlevu jí to ale nepřineslo. Viděla v odraze ležet sebe sama u chrámu Aktamu mrtvou. Lanovka zemře taky. Tak to byla kapitola o Nemást prstý. Vlastně pěkně dobrodružství, když se nad tím tak zamýšlím. Musím říct, že... Sám už jsem zapomněl, jak to vlastně bylo. Je to vůbec možný? Připadal jsem si jak ve velkém dobrodružství, když jsem to čet. Jakože objevuju ten svět spolu s váma. Jestli tam teda někdo na druhé straně vůbec je, kdo ví. Ale... Možná by mohl někdo napsat, pokud tam teda je, na tom Spotify, jestli to jako pochopil. Já když jsem to teď čet, tak samozřejmě, že jsem čet něco, co jsem napsal, ale říkal jsem si, už je to fakt dlouho, co jsem to napsal, a říkám si, ty vado, rozumím tomu vůbec, co tady čtu? A ten obraz se mi skládal těsně předtím, než jsem to přečet, než jsem to vyslovil. Říkám, jo, aha, takhle to bylo. No, tak pokud to bylo rychlý, tak přehraj si to znovu, viď? A já se budu těšit příště. Teď už nechám šmírajícího koníčka šmírat. Pa, pa, pa.